Letošní ročník Vegan Festu je u konce, takže ho můžu už nějak zhodnotit a jako spoluorganizátorka ho hodnotím pozitivně. Myslím si, že se všechno povedlo tak, jak jsme měli naplánováno a připraveno. Účast byla poměrně velká, odhaduju to kolem 1000 návštěvníků a jsem moc ráda, že to nebyly pouze vegané, ale byli to i vegetariáni a myslím si, že takových 30-40% mohli být i lidé, kteří se stravují konvenčně. Každopádně bych určitě chtěla strašně moc poděkovat všem lidem, kteří se na Vegan Festu podíleli. Děkuju samozřejmě moc návštěvníkům, kteří tím, že přišli, tak ukázali, že mají o toto téma zájem. Velké díky patří všem přednášejícím, všem, kteří vedli workshopy, protože to dělají zadarmo, přijeli někteří z velké dálky a díky ním vlastně může tato akce vůbec existovat a úplně největší dík patří našim dobrovolníkům, kterých bylo poměrně hodně a bez kterých by vůbec nebylo možné akci takovýchhle rozměrů a takhle dlouhou akci zvládnout. Takže jsem moc ráda za všechny lidi, kteří se zapojili a doufám, že příští ročník bude ještě lepší a bude mít ještě větší návštěvnost a dopad.